Právě projíždíme vesničkou. Je! Příroda je někdy úžasná čarodějka, někdy připraví opravdu nádherné chvíle, nádherné výhledy a tady se to potvrzuje opět. Jsme na Lanzarote a dostali jsme se na nádhernou vyhlídku, kousek za městem Haria. Vyhlídka, jak se z ní koukáme na ostrov La Graciosa. Takže zdravíme, zdravíme, ahoj, ahoj. Ahojky.